Ladies and gentlemen, vítám vás zpět u průzkumu podzemí. Tentokrát ovšem s lepším vybavením než minule. Mám tady o enchantiny meč, do prčice tam bylo odražení druhé úrovně. Oh yeah. Tentokrát tu bude snad jiné a lepší, než jak jsem se tady oháněl s tou zlatou hovadinou. Oh, bože, zdá se, že mi nějak dneska opět neslouží huba. Ostatně si vykežel zná košile. Cvak. Tak co pak tady máme? Mám velké kulové s přáskama. Máme tady lagy. Máme tady lagy, ale o ty fakt zájem nemám. Děkuji. Děkuji lagy, ne, dal bych přednost aspoň uhlí. Music, výborně, music. Music se hodí. Tak počkat, kterým směrem se vydáme. Třeba tudy. Co pak tady je? Co pak tady je? Tady jsem koukám asi byl. A co jsem tady dělal? To je vynikající. Au, otázka. Ona jsem tady byl offscreen, když jsem to tady auice prolízal. Sakra, vyskoč tam! To není možný. Co není možný? Tohle se určitě trefím. On se zastavil ve vzduchu. A to může ta hlína. Kryptofašistická hlína. Slobivá hlína. Tě osekám mečem. Tak, věděl jsem, že za to může ta hlína. Vidíš světlo. Tak. O, uhlí, tady je uhelná žíla. To je hezké. Uhlí se vždycky hodí. I když i uhlí můžou být třebitky, teda aspoň v Minecraftu. V reálném světě není uhlí nikdy dost. Ovšem víc to platí o ropě, že? Bože, tady je toho fakt hodně. Ok, já vím, svítit, vy nic nevidíte. Těžím, ale to už by stačilo, ne? Jako ne, že by mě to nebavilo, ale jako dívat se na to, jak tady budu celý díl mlátit krumpáčem dohromady uhlí, to podle mě není moc záživný. Fajn. Tady mám špatný čudlík. Kvéčkem si neprohazují zbraně, kurňa. Já, stačí jedna. Argot, kam jsem to vlezl? To nevím. Všem podstatné je, že to asi vede někam kolem dokola. To je úžasný. Lag. Dneska se nějak laguje. Je to kolem dokola, ne? Jo, vede to kolem dokola, no, jsem se hezky proběhl, hezky. Ne, nevadí, uhlí. Zkusím uhlí. Ne, shooter, uhlí. Jsem uhlí, shooter si zdrče někam. To sem. Dal bych přenost nějakým diamantům, tyjo. Nebo železo by se šeklo víc. Železo mi poslední dobu začíná velmi docházet. Gracias. Světlo. God, check it, jak vždycky říká to by. Samý uhlí. Uhlí. No a skvělý uhlí. Vykoné uhlí. Uhlí je srandovní, protože jsou přebytky, no. Já chci železo. Dejte mi železo, sakra, to uhlí si trče někam. Nejsem rasista, ale... No proto. Ale prostě uhlí je moc. Ne, počkat. To je nebezpečný těžit takhle. To by mohla být past. A opravdu bych nerad skončil tím, že spadnu do lávy, to by byla trapná smrt. Ale tak, že bych řekl, že to byla zamýšlená sebevražda, abych konečně tu sérii ukončil. A mě to člověče baví, furt je ten hardcore. Tak, mimochodem, nenapadá vás nějaké rozumné využití kostí? Jich mám teďka strašně moc, jak jsem teďka tady sbíral XP. A nevím co s tím. Samozřejmě se šípama budu střílet, to není problém. Luky ty vyhazuju, ty co jsou k ničemu, nechám si jen ty, co jsou na enchantiny. Ale jako, s těma kostma fakt nevím. Okej. Kde dáme to? Okej, železo, tak to chci. Enderman? Co to dělá Enderman, ty voda?
Co je to za lagy dneska? Co to je za lagy? Že si nestydíš takhle před diváky lagovat se? A! Ó, pancihlajda snipera, no dobrý pokus. Kapau! No, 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 a jaký byl, ale? Jaký byl? Mizerný střelec to byl. Tak. Jožuš, má tady toho uhlí, ale fakt hodně. Světla. Tady jsem asi někdy byl. Celá očividně. Ovšem. Kde přesně, to je vynikající otázka. Tyhle toho uhlí tady. To ani nevím, jestli se mi vyplatí těžit. Ticho, Enderman, nemá tebe vlítnout, dělám s tebe černou sekanou. Bože, to bylo rasistický. No, nebylo. Dobře bylo. Nebo nebylo? A kašlu na to. Čertovem! Jo. Joura. Hezký. Moc hezký. Au. Well, no to se asi můžu vybodnout. Jak bych se já to vrátil do té hlavní štoly? A proskumoval ten důl. Ne, počkej, to není tu dma. Sokra. Sakra, špatný štěrk. Správný štěrk je až tady. A kašlu na tebe. Tak. Čemu štěrk, Argot? Štěrk si strčte někam. Ale pavouček. Slyším pavoučka a kostlivce. O! Ti našiju do toho tvýho šklebícího sexichtu. No, toho teda borec moc nevydržel. Amatér. OK. Kdo dál? Slyším kostlouna. O, oh, you wanna play, motherfucker? Au. Co jsi to řekl? Jo, chceš jí? Chceš jí, co? Magor. Seko, myslíš, že když má luk, že mě může ohrozit? Hovado jednohubené? I don't think so. Wait, co pak je tady dál? A třeba tamhle tudy si vydáme. Tam jak je ta obří díra v zemi, řekl král Leonidas. Budiš, počkat, co pak je tady nahoře, to by mě teda zajímalo. Uhlí? Ne, tak toho mám plnou. Nechci říkat, co. A železo se... Železo si beru, herko, ten důl je zaplavený. Tak v gotiku, když... Budu říkat spoiler, když jim to tam vyplavilo ten důl. Kdo z vás hrál Gothic jedničku, tak ví, o čem mluvím. Ježišmarja, tady to vypadá. Vy, dochází mi? No, nevadí. On se to nějak podá. Proč se bude tahám tu bednu? Ví někdo? Neví, co? Neví. Čups. A je odstraňování vody profi způsobem. Hele, tebe chci. Ty se budeš hodit. Tak. Mě zajímalo, který Magor nechává kolenice ležet takhle blbě, ale budíš. Může mi to být jedno. Počkej, tak jak rychle těží ten meč? Extrémně rychle. Fajn. Tady jsme znovu na začátku. To je taková slepá chodba. No, ale je mi to jedno. Slepá chodba sem, slepá chodba tam. Hlavně, když jsi tam daný. Je mi to všechno. Je, co to tady je? To je nějaký cvičiště nebo co? Zajímavý. Ať už ten důl předtím obýval kdokoliv, tak tady měl asi sklad. Bych tak typoval. Nebo něco takového. No, jinak si nedokážu představit, jak se tady vzala téměř symetrická... ...džoura, kde je vespod hlína. Že jo, protože i z hlíny si dá udělat podlaha. Chcete to vypadat debilně, ale jde to. Já samozřejmě... Je mi jasný, že tady předtím nikdo nebyl, že jo, to říkám jen tak. Aby to vyznělo příběhově. Ale železo? Davaj. A, ještě jedno železo, davaj. Děkuji, tam ještě nahoře něco. A je, výborně. Dej mi to taky. Všechno. Hleďme. Šplouch? Co mi říkáte šplouch? To už je lepší. Svítit? Krása. Kdyby šli, tak šli takhle těžit úplně všechny koleje, i v reálném světě. No, to jsem mohl vzít.
normálně, ale budeš. Já jsem značil cestu těma redstonekama, co? A teď jsem tady zabloudil, co? Jo. Ne, počkat. Tady jsem asi byl. A! Ah! OK, jsi synem smrti. A je tu hoš. Počkat, tady je, tady je ten hlavní vestibul nad náma, ne? Jestli mě paměť neklame. Myslím, že je, tyjo, aspoň myslím, že je. No, je to tady. Nebo není? Zdá se mi, že je to tady. Jo, tam je ta redstonka, takže to je tady. Jsem to tady celý nějak obešel, panebože. Sakra. OK, tak a tak se třeba vydáme tamhle tudy. Křižovatka. Světlo. Těžení. Mám toho železa hodně, to se vyplatilo sem vyrazit. Ale. Tady to nějak pokračuje, no to je mi zajímavé. A slyším pavoučka. S ním zahrajeme na pavoukovanou, ne? Víte, jak se hraje na pavoukovanou? Já držím meč, on se mě snaží zabít, jenže já zabiju jeho. A? To je blízko. Cak. Geronimo! To je fakt hodně, hodně blízko. Vidíš, to je jedovatý. Au. OK. OK, dobře, jedlo to bude ještě trvat. 8 minut. To se mi ani moc nelíbí. Ne, nefunguje to. Sakra. Mrcha jedna. Aha, tady má asi spawner mrchy, co? Půjda se. OK, tohle není dobrý, tohle není vyloženě dobrý. Tohle je vyloženě špatný. OK, jsem mrtvej. Tohle bylo těsný. Tohle bylo hodně těsný. OK, takže zápis do zápisníčku. Nehrát si s těma spavoučíma se měma, když nemám mlíko. To by musel počkat, než si z toho zotavím. Tohle bylo teda těsný, stačil kousek, bylo po mně. Jo. Jedový pavouci, nechutný mrchy. Takže budu snipovat na dálku, to mě to bude asi strategičtější. Ne, počkat, já si počkám, až mi doběhnou ty životy. Tak to tam nevlezu ani náhodou. Mimochodem, kolik je hodin? No, ještě chvilku točit budu. Ty vole, já jsem si včera narazil ruku. Teď to mám oteklý a červený. Jo, jestli to mám naštíplý nebo něco takového, tak budu naštvaný. Nože, healuj se rychleji. Já si musím vyrobit z těch krámů, co mám nějaký healovací vybavení. Ježiš, tady jsme zase na začátku, ne? Asi. Jo, jsme. To je zajímavý. No, tady je ta moje redstonka. Aha, už chápu. Dobře, tak teď už mám téměř plný život, ale než tam doběhnu, tak se to doplní. Jo, you wanna play motherfucker, vedle, sokro. Ježišmarja. Ne, ty jsi vině jedna. No, byl 13 sekund otrávený, do pytle. Jsem komu udělal? Kurník shopping, jak se ty svině dostali až sem, mrchy? No. Dobrý, fakt skvělý, jsem to nadšený. Tak, tudma teda nejdu. Tohle mi jako jednou stačilo, fakt že jo. Hergo, došlo mi uhlí. To nevadí, plán B se vždycky najde. Davaj. Tady kdybych jim tam mohl nalít lávu, to by bylo super k tomu spawneru. By si užili mrchy za svých 50. Dobrý nápad, to možná pak udělám, že tam vkrstím někam lávu. Já půjdu ten spawner přesně lokalizuju, on by mohl být někde tady. Možná. Oj. Popovaž se, ježišmarja. Jde ode mě dál, ne, ty hajzle hnusnej.
otravovat mě. No. Hergot. Poznámka za písničku, až si příště půjdu do nějakého skur píp dolů, tak sebou musím stále jednoznačně vzít mlíko. A velký zásoby mlíka. Co to? Oh, kdo to jsem tentokrát? Teď si to zkoumat moc nechce. Počkat, ale no tak. Tebe 12. Není toho zrovna moc, ale 48, to by mohlo stačit nějaký časný. Chci si hrát? Au, až tak je to možný. To není možný. Jsem ho zabil. Svině jedna obskurdní. Ok, takže tady ten spawner není. No, bude tady. No jo, je tady. Ok, to je mi dobrá zprávička. Takže teď to uděláme takhle. Budu si chrstu někam, kde nebude překážet. Ne, počkej, tady je východ. Budu třeba chrstnout takhle sem. A si prolávu. Pěkně to tam. Vypálím. Doslova jim. Ježiši Kriste. Jsi tady vzal ty svině. Čiže já jsem šel kolem? Unbelievable. Počkej, ty XP si beru. A to já před tebou zdrhám. Počkat. Nějaký normální východ. Bože, tady se to motá. Šílený tohle. Výborně, láva. Není to pitomý okýnko s tou... Dej mi tu lávu se... Tak, výborně. Vypadá to trošku divně, co? Počkat. Tam asi vrátím a vezmu se tady odsaď. To stejně vypadá hnusně, tak co? On to nechcípne, ale když to položím... Takhle. To by to už mohlo vcípnout, ne? Jo. Skvělý, chcíplo to. Láva je nebezpečná věc. Velmi nebezpečná věc. Tak, tady si to vyřídit s těma svněma. Jednou provždy. Protože do mě se nikdo srá, píp, nebude. Jakože vůbec. Tak, počkat, ježišmarja. Byť měl možná méně hrát Team Fortress 2. Tak a teď... Skončili jste smradi. Funguje to, ne? Já si povylezu trošku výš. Bych omrkl do jaké míry. No. Tak a... Není to moc, jak bych si přijal teda. Musím chesnout někam blíž. Musím hlavně nespadnout tady do té lávy, to by bylo blbé. No, ale do toho ty svině. Ty jo, počkat, aby mě nedali surprise batcek tady odsaď. Se radši pojistím. Tak, to by nemuseli projít. Ty umíš pát po stěnách, ale... Sakra. No. Tak vás si ne. Počkat, já vím jak na tebe, hajzlíku. Hoříš? Kurna, nehoří. Počkej, ty mrcho, tak teď. Kurňa, o! Kde jsi tam vzal? Bumečot. Ale on je tam uvězněný, já bumečot. Ta láva tam neteče kvůli těm Pikachuvinám, co? Sakra práce s tebou taky. Pojď blíž, mecho. Jsi žluchej? Hele, já se s tebou nehodlám, však ty víš co. Teď chcípneš. To něco zapálilo. Ty, já doufám, že nespůsobím nějaký požár v dole, to by bylo blbý.
Kurňa, no tuž to, to. Take it, pryč s tou lávou. Co je tam? Počkat, dobře, takže kamikadze. To je to čistý z téhle strany. To je ta láva, ale to nevidím jako problém. Ještě problém vidím v tom, že ta láva nemůže roztýkat. Kvůli tomu, že... No počkat, ale když tady bude takhle zaskládaný, tak by se teoreticky nemuseli spawnovat, ne? Šmara do pytle s tou lávou už. A! To bylo sprostý, to bylo sprostý, takový batsex, svině jedna hnusná. Nejdlouho? Dlouho? 10 sekund, to vydržím. Ah, batsex, mrcha jedna. Tady pořádně prosvítím. Půl tady jsou mechy. A ono to přejde. A něco hoří. Ovšem, co to je, tak to nemím přesně specifikovat. Tak, teď. O. Je to hezky, co? Teď je to hezky. Počkat, a ještě předtím vyčičím to železo. Jo, tady dole je nebezpečná láva, ty jo. Mohlo být hezky po mně. Tady jsme... No, nepříliš užitečné věci, ale budiš. No, proto mečem rychleji půjde. Excellent. Co ta láva? Ale oni hoří ty pavučiny. Super. Jo. Yeah. Nevím, jestli byl dobrý nápad to tady takhle zapálit. No, možná nebyl. Možná nebyl. No, tady stačilo jen prostě nasvítit, i když u těch mrch člověk nikdy neví. Tady vylepím. Tak. Počkat, na to musím mečem, co? Uhasit? Že tohle musím nasvítit ze všech stran. To těch mrch člověk nikdy neví. Tak. Je takový můj obřad, že to nalepím ze všech stran ty pochodně. A to by mohlo být. Hele, co se sem speš, je? Co se sem speš? Si myslíš, že jsi lučišník? Ale dá hovno. Řekl prosté slovo. No ale myslím, že to byla celkem přesná definice, ne? Ježišmarja. Co jsem lezeš, co jsem... Lezeš ty prasisko. Tak. Sakra. Hele, tak já to vidím, kolik je hodin? Nula, E, L, I. Počkej, to mám s nohama. 17.31. Ergot. Taky bych se tomu mohl dostat tak někdy dřív, tomu natáčení, že? Hele, tak já to vidím tak, že to je ještě nážu ty pochodně. A jako dnešní epizoda by to asi mohlo stačit. A příště budeme opět pokračovat tadyhle, odsuť. Ne, počkat, ještě exterminuju toho posledního pavouka. Ovšem, kde je mrcha? No, to nebude daleko. Tady není. Počkej, já tě exterminuju, ty svině jedna. Budeš litovat dne, kdy ses vylíhl. Kde seš, srabe? Tě ufiknu kusadla. Pokud budeš mít štěstí, to uděláme rychle a humálně. Pokud ne, tak... to bude bolet. Může tady někde mrcha, jak jsem tady nahoře kempil. Ticho tam zado. Kde seš tím zmetku jeden? Čeká tě exterminace. Tož kde je? Někde kempí srábek, co? Exterminate, exterminate, exterminate! Udělej zvuk. Aha, takže asi tady. No jasně, no jasně. Jsou mi věci, hele. Bum. A skončil. Počkej, jsem tu nějaký věci, jak ty chci. Tak, hotovo 20. Pavouci byli exterminováni, snad úspěšně konečně.
nebude překážet, to prostě prokopu, ale je to. Co to tam je? O, další patro toho dolu. Úžasné, úžasné. Takže počkat, možná si ještě podíváme, jaké tajemství se skrývá tady v té hloubce. No, řekl bych, že tady bude velká hromada pavučin, ale jinak nic. Šumel, to je snad nekonečný. A, creeper se tady skrývá. Čupa, když ke mně, jenom trošku ti to trvá, co? Gapau! Jo. Takhle se na ně musí, na mrchy. Jaké pak s tím... Nezdržujte. Odpověď zní, je tady velké kulové s přáskama. Smutné. Jo, pavučiny se hodí. Tak. U nás jich tady pár nechám, kdybych měl někdy silk touch, tak by se to možná hodilo na ozdobu. Tak jo. Tak tady končím, mějte se pěkně, ladies and gentlemen, a uvidíme se u dalšího, buď Minecraftu, Assassina, nebo něčeho takového. Oh yeah!